Zdravím vás, dámy a pánové, videa z Minecraft a je to z... Dobře. No, já už jsem si myslel, že nepotkám pevninu, ale potkal jsem pevninu. Dobře. S tím mě už, jakože tak, wow. I když tuto bude ostrov, ne? Doufám, že jo. Vypadá to? Jo, to je ostrov. To ještě tady necháme. Tady chvilku budu a nechám to ještě vygenerovat. Jestli tady v blízkosti bude nějaký... Tady něco bude. Pardon. Nahrávám to hned po sobě. Tak se asi jenom přiknu, že jo. Jsem já tradičně si přiknu a... Dobře, já myslím, že tady bychom se mohli obydlat. Tady si to skopem celý a uvidíme, jak nám to bude s tím skopáním. Tak jo, začneme to kopat. Už tady to bude i sandstone, to jsem nevymyslel. Ježišmarja, tady z kapelu patek. OK, já, pokud se mi to nepovede nějak udělat, nebo počkejte chvilku. OK, lidi, já jsem tu zpátky. Já myslím, že ve formě timelapsu by to mohlo úplně stačit, protože vás s tím nechci zdržovat. A navíc nechci to dělat nějak jako ve střihách, ale můžete napsat do komentářů, jak byste to chtěli. Jestli byste to chtěli jakože ve formě timelapsu, tady tuto, a nebo jestli byste to chtěli ve formě jakože střihů, jako prostřihů, jako má například Nosík, Pedro, jsem to u něj viděl a tak dále, tak já jsem teda jakože hodně sledoval Nosíka, takže jsem se, a jiný let's playery už ani nepamatuju, tak jsem se od nich docela nechal na to inspirovat. Takže já myslím, že by se to dalo. OK, já myslím, že se uvidíme, až to tady dodělám a bude po timelapsu. Takže jo, já myslím, že to bude hodně na dlouho to skopat, takže nevím, jak mi to dlouho zabere, ale vím, že normálně by mi to mělo zabrat trošku méně. OK, takže jo, já se s vámi loučím a vychutnejte si timelapse.
mohlo stačit, protože by vás to moc asi nebavilo, tak já si to vytěžím off-screen. Já myslím, že jsme toho vykopali docela dost, i když toho není nějak jako extra málo už, nebo jako, že už toho není nějak extra hodně, takže bych to mohl dokopat jakože takhle, ale za kamerou to asi bude lepší, protože by vás to fakt už asi nebavilo. Takže právě nechci nějak jako vás o to Ježišmarja, ale já tohle z toho nemám rád, jak tady vždycky zapadávám. Hop! Jsem to úplně uskočil, úplně jsem pro Google. OK, takže já se teda s vámi loučím. Myslím, že tohle by mohlo stačit. Vystřelilo se tam určitě hodně písniček, nebo doufám. Já nevím, jak to bude, protože to nemám ještě nějak jako, jo, mám to odzkoušený z mého druhého kanálu, no a právě na to budu dělat tutoriál, takže právě se to takhle hezky hodí. No a já si toto kamení dotěžím v off-screenu, nebo dodělám v off-screenu, takže